Anglii.
Kolik měla čas? Thank you.
10 sekund rychle první přístavku než... Jdeme za něho úplně, na těsko, na těsko za něho! On už krutí hlavu, první kole. A vidíte, že se podařilo mu dostat do kole a... Krásně. Thank you.
ještě za mrtvou populární rubrika Státy a nálezy Eva Vítanová. Eva Vítanová, Eva Vítanová má peněz žerku závodní kanceláři. Eva Vítanová. 10 minut. Jo, tam bylo tak půl metra. No, to je pětý, no, celá deska. Domácí bíl, bylo, že řekl, Čínská, že domácí. Ale když tam někdo nastupuje, tak já si vždycky říkám. Teď půjde, Aleši. Tak já si vždycky říkám, tak to je asi nějaká atletka, když už jako investuje do takového uzlečku. On má půl metra před tím, co je. On minimálně půl metra před tím. Prostě může přičít další 50 čísel. Teď se trefil úplně nejlíp, no. Thank you.
aspoň výškově stejně v sobě. Dají tam nějakého. Jak si ještě návky na těch zádech, ten co běží vedle toho, tak si ještě návky. Vypadá, že byste si dal ještě jednu. Super výkon. Dobře. Taky. Super. Asi běže, ne, jako dole, kluci to běželi i za 30, asi nejrychlejší. Takhle to bude ještě starší. Minuta. Je to 22 sekund. To bylo zpomalu, že jsem Thank you.
Protože předchozí nezdělí vyhrál taky na hranice svých turistů.